Dělat, můžem, zbalit se a vyrazit na piknik do parku. Do akvárka v centru na krmení žraloků. Je hezky, je sobota, tak ať neležíš na den přátel nejlepší. Ještě šípy, kaligrafie i ekologie. Máme spoustu možností, jak dnešní výlet prožijem. Zkus skupování, pomáhání lidských částí, klonování. Koukni, slunce už se sklání, dělej škrábe boj! Můžeme se nechat zavřít do úplné tmy. A nebo hledat poklad na lodi s piráty. Fotky pracáků, spadáků nás potěší. Tak se přidej na den, přátel, nejlepší.